Včera jsme na našem Facebooku zveřejnili video neukázněného řidiče, který na Novém Hradci Králové málem způsobil dopravní nehodu. Šlo o nepřehlednou situaci, ve které řidič na hlavní silnici předjížděl přes plnou čáru trolejbus a skřížil tak cestu autu, které přijíždělo z vedlejší silnice. Takhle situace vypadala. Situaci na našem Facebooku komentovala zhruba stovka uživatelů a každý se zastával někoho jiného. Řidič předjíždějící trolejbus přejel plnou čáru, za což hrozí pokuta až do výše 2000 korun. Pravidla silničního provozu však porušil i řidič, který video točil. Při výjíždění na hlavní totiž nedal přednost jízdě. Musí dát přednost všem účastníkům silničního provozu v celé šíři vozovky. Za tento přestupek hrozí pokuta až do výše 2500 korun a připsání 4 bodů. Kdo by byl v případě nehody viníkem, by nakonec musel rozhodnout správní orgán. Pravděpodobným viníkem nehody by byl řidič, který video natáčel. Do diskuze se můžete zapojit i vy, a to na našem Facebooku. Petr Ubíček, Televize V1.